Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané R1 a již budeme probírat čtvrté cvičení. Společně si přečteme zadání, tak prosím nahlas přečti a napiš do sloupce. Ano, budete opisovat tento řádek, na který se nejdříve podíváme tady. A poprosíme Agátku, jak se píše R. Tak kde začínáme? Nahoře, čára dolů. A teď mi to přijde jako P. Aha. A k tomu P ještě takhle nožička dopředu a je z toho R. Takže už víme, jak se píše písmeno R. Budeme ho psát od druhé pomocné linky a od první pomocné linky ta nožička. Nejdříve tři R. Budeme dodržovat mezery. A potom slabika. R. Motýl R. Přiletěl na kytičku A. Další slabika, kterou budete psát, je slabika. R. Mezeru nezapomenete. Před další slabikou, což je slabika RE, takže od zhora prší čárka dlouhé E. No a předposlední slabikou je RY, pozor, tvrdé i. Písmeno R, většinou, opravdu většinou.

Vypracujte, vraťte se, ještě se podíváme, jak jste to napsali. Děkuji. Tak řešení. Já si myslím, že s jednotlivými písmeny r nebyl problém. R máte. Ru také. R čárka tam je. Výborně. ry s tvrdým I. A poslední R. Také. Výborně. Takže i kontrolu máme za sebou. No a můžeme se pustit do pátého cvičení.